Ahoj, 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 já vás vítám u dalšího videa. Přišel mi vlastně další dopis. Co jsem tam tak jako viděl, tak tam vidím nějakou minci a nějaký vzkaz. Takže se na to mrkneme hned. Musím ho nějak opatrně rozdílet a vidím tam dokonce i papírovku. Ano. Tak to trošku roztrhnu, nevadí. A schovávám si jenom obsah, protože si takhle neschovávám. No. Opatrně, super. Jo, on mi vlastně psal, že mi pošle tu, špince nechal, že mi pošle starou minci a o. A B, C, dary, co to je, to ani neznám. 10 dolary. Ty krásu, to je jaký archivní. Ty jo. Tady je 15. januára 1992. Padesátník. A hele, tam jsem tady zrovna. Možná taky 1962, to mi něco připadlo, možná žijem taky. Akorát možná to mladší. Tady jsou nějaký ty mince pro tebe. Čech hrab. Děkuju ti moc. Tohle se mi líbí. Takovej, nebudu říkat. No, a to je nějaký švadlen, to už nepřeložím vůbec teda. Ty, to fakt opravdu, mám nevyčíslitelnou sběratelskou radost. Já se ani tady nepodívám na datum, protože to tady se v tom nevystá. To nevadí, ale prostě takhle mi to přišlo a já strašně moc teda děkuju Čech Hráb a děkuji ti strašně moc. Udělal jsi mi opravdu radost mojí, moje sběratelská sbírka se opravdu od dnešního dne zase po roce o něco rozroste. Děkuju. Zdravím vás, milí diváci, já vás vítám. Tak velice rychle. Přišel mi vlastně další balíček. Dám to hned na internet. Bude to krátký video, bože, prostě teď jsem přišel z operace, takže prostě nebudu tady nějak extra něco kecat. Takže jenom rychle zbalíme balíček. Takže momentík, já to rychle pošmetnu, to bude rychle. Takhle to rychle jenom. Byl jsem teda na Varexech, to znamená, že mi dávali pryč křečové žíly. Takže tady nechci nějak trhat, bych to tady nějak nepoškodil. No to je takhle ještě zabalený, tak to moment. Jo, tady už to vidím. Je to nějaká hra. Lovko. A ceničko. A takhle všechno. Tak. Takže to je takhle to. Takže mi přišlo takhle. Vrčenčko, toto je od Salevik 228, smajlík, vela štěstí a úspěchu v Let's Play. Já ti moc děkuju a tady můžete vidět, co mi poslali toho World of Warcraft Burning Crusade. Takže určitě z toho bude i Let's Play, pokud to rozběhnu. Já ti moc strašně děkuju. Hned to teda zveřejně, takže jenom tak rychle děkuju. A čekaj ty další Let's Play, až budu jako